uvidí, kdo plavat umí a kdo jen čumí. Maso postavíme, pijem a pastíme, letos už po druhé v kolodějí. Zdraví, sousedé, po druhé se vydáváme. Vstříc masopustnímu veselí, masopust, nebo je ostatky, pašank, bakant, zkrátka obecně karneval je dobou veselý a dobou fajn. A když třeba náhodou by se zjevila královna, tak je dobré se jí poklonit. Stačí popit do hlavu, dáme úplnou všichni, ukažte. Výborně, paráda. Budu potřebovat samozřejmě vaši pomoc, protože jedině společnou silou to dokážeme. My můžeme, Kato, pustit? Teda. A já jdu, no? Můžem, no tak. Morská hladino, dej nám znamení. Nevíkej, že dnes tu kvín vrění. Moci nebeská, zrcadel století, otevr ty své mocné obětí. Tak teda vidíte, že hladina stále zůstává dynna. Aby se hladina mořská mohla otevřít, potřebujeme ji rozhýbat. Nyní potřebuji vaši pomoc. My musíme udělat horskou mexickou vlnu. Cože? Podržte. Honění do výše burácí, hlouky odkryté ve lvy kuráci. Vyhřesni hlubino, vydej královnu, vyplav nám ji třeba na skutru. Přátelé, a teďka potřebujeme hlasově. Queen Mary, naše Queen Mary. Naše Queen Mary, naše Queen Mary, naše Queen Mary, naše Queen Mary, naše Queen Mary. Mocná královno, Queen Mary, dej, až bude zaplaví pole u koloděj. Královno modí, dej až na píše, mořský břeh je hreduviče. Moře se otvírá a z něj vyplouvají mořské postavy. Ano, pojďte uvítat vedení. Ušetřili, kdybychom mohli říct, že u moře jsme už letos byli. A nemuset jako každý cvok trmácet se na hurgádu každý rok. Ať je královna moří země třas, ať nenechá nás volám na pospas. Ať spojuje naše vesnice, hladina mořská a ne silnice. Mary, já i všichni kolodíští sousedé se ti kladíme. Já se vypnu, aby si královna mohla promluvit. Ne. Děkuji vám za přijetí. Já, královna moří, jsem byla povolána, abych v kolodějí masopust s vámi slavila. Ale jinak to nejde, aby jsme dali moře do pohybu, musíme prosit o masopustní právo naší paní starostu. Starosto, naše milá! Voláme ti sláva! Sláva! Bys nám udělala masopustní práva! Práva! Sláva! Sláva!
se dá. Mocí vašnostko. Podívej, paní Valstěná, zde tlupa maškar seřazená a žádá tebe, otce hlavo, předej nám masopustní právo. Zde odevzdávám tento glej. Jen slavte, ať se peče prej, ať teče víno, slivovice, ať všichni skáčou při muzice. Do půlnoci Queen Mary velí, koloděje, patří vám teď celý. Sláva! A pro vší slávy větší zdar, přijměte, prosím, je to pramen čisté lásky. Dere se krajem, silou plnou. Jednou se stane mořskou vílou. Snad námořník v něm najde něhu, naději doplout k rodným břehům. Sláva! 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 Děkujeme, starostko naše milá, na oplátku přijmi od nás tento dar. První vinč, který je věnován úřadu, prosím. Sejdi nyní dolů a náš masopustní medvěd jedlá. Rostly, které byly maličky, nové partici nostesky, čistý bláto pro psy, metro A až do vsi, furt nemáme dost. Hej! Jaká to práva mezi hra a teď bude ta slova, kterou můžeme zpívat všichni. Masopust slavíme, nám to tu patří. A furtě je, srdce duše přísta, slovo je. Hej, a poslední to hrá z rychlejší. A pokádý papík, starostka s medvědem. Hop, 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 jebe. Hop, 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 jebe. Jebe, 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 hop, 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 jebe. To bylo báječné, tohle si můžeme vždycky zopakovat u toho daného vinče. Nyní se postupně vydáme na cestu, ale pozor. A teď nastupuje další atrakce, kterou znáte z loňska, a tou je Koblihová soutěž. Koblihová soutěž bude mít dvě kategorie. Kategorie dětskou a kategorii dospělou. Čili děcka, kdo se chcete zúčastnit koblihové soutěže a pokusit se co nejrychleji sníst koblihu. Určíme jako vítěze, můžete jíst ještě dál, protože bude i druhé a třetí místo. Je to jasné? Ten dát nějakou vodu nebo čajík do ruky. Přátelé, loňský ročník vyhrála Emily v dětské kategorii. A my jsme si tedy nezapamatovali čas, to nemáme. Ale máme Emily tu není. Takže Emily nemůže obhajovat. Dobře. Tři. Emily Redina. Já mám velkou snídaní. Tak odstartujeme to společně, ne všichni, co mi na to? Tři, dva, jedna, teď! Ať ti chutná kobliha, kobliha, hezky žvejkej, děvečko, děvečko, ať ti nezůstane ani soustečko, soustečko, improvizace, improvizace, žvejkej, žvejkej, kobliháči, koblihačko, improvizace, improvizace, marmeláda taky, ať ti popuse neteče, jej! Žvejkej, žvejkej, koblíšku, koblíšku, uvalený motýšku, motýšku, kdo už se nám blíží do konce, do konce, no. Sekund 70 setin, to bude ten čas, který budeme příští rok se pokoušet změnit. Ostatní došvíkejte, pojďte vy prosím vy tři, pojďte sem na improvizované stupně vítězů, já chyme dáme ty doprostřed.
A vy už ne, dospěláci, rozmýšlejte, kdo půjde do dospělácké kategorie. Na druhém místě kolodějské koblihové masopustní soutěže se umístil Ciri! A na prvním místě, až vyslovím to jméno, tak bychom ho mohli skandovat, ne? Dneska, protože kdy jindy si člověk zažije ten pocit toho fotbalisty, jak dal gól a 80 tisíc lidí skanduje jeho jméno, to jsem vždycky chtěl zažít, když se mi to nepovedlo. Tak, první místo chodnické koblihové soutěže získává Jáchym Havel! Třetí místo obhájce, Honza, krása, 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 tak přátelé. Ale to je pravda, ale předáš vítězi, předáš vítězi. Bude to takové střídání na průru. Tak, na druhém místě, na druhém, dáme druhý místo. Jak vždycky se předávají medaile a přijdou tam ty činovníci, kteří o tom je úplný kulový, ne? A začnou tam dávat něco na někoho, nevím. Tak to tady máme přímo přenosu. Takže druhé místo, Vítek Omurka. Slavo! Tak a vítězem kolodějské dospělácké soutěže koblihové se stává Robert Kubík! Hezky to voní. Já taky, já taky.
A my nyní zaspíváme potravinám potravinářský vič. Kdo bude za potraviny tančit? Tak paní, pojďte, Maškary, přiveďte paní, Medvědy, najdi si potravinářskou tanečnici. A zase bude jedna sloka, budu zpívat já, a druhou sloku budeme rádi, když se přidáte tím samým textem, co jsme zpívali. A zpívám. My rádi paštíme vaše jitrničky, dobře je nacpěte, ať nejsou maličký. Sádlo, škvarky, trochu soli, dejte na chlebíčky, my to hnedle zanoříme do tlamičky. Všichni masopust slavíme, teď nám to tu patří, slanou máme královnu a s mořem jsme bratři. Příliv, odliv, morská bouře, bez věcí a kurděje, srdce, duše, přístav, koloděje. Hej, zrychujem! Až to nejrychlej! To bych skutečně.
Tak jo, jsme tu všichni, kdo chtějí být na fotce? Tak můžem? Tak a všichni voláme hasiči. Tak opatrně, děcka, pomalinku, pomalinku. A my máme možnost se podívat na Queen Mary a její plankton. Eliška Ford, Eliška Ford mi tady poradila. Nespadnou z rokovy do tlamičky. Já jsem chtěl se vytlačit něco. Tsunami z Kolodějí! Výborně! Ať se koukám, jak se koukám. Kolodějská! Dál jsou tam Dobročovice, máme tady Dobročovice? Ano, vítáme Dobročovice! Vede Dobročovic, to vypadá na Újezd nad Lesy! Ano, výborně. Dále je tady obec Květnice. Je tady celá Květnice. Vítáme Květnici. Výborně. Sibřina, je tady Sibřina? A Kolodě už mají královnu? Na svém trůnu? Už ví. Královna masopustu jež pramen velké štědrosti přináší, oplývající mladostí a pásem cudnosti. Takže pánové, pozor, zbytečná práce, jakkoliv se snažit o královnu z Dobročovic. V průvodu vidíte lékárnice a zdravotnice, co má růžové líce, neb zázračné vitamíny prodává, ale rány zdarma hojí. Jde na své defilé. Královna masopustu, jež pramen lidské životní radosti opatruje a na bílém statném koni rajtuje a s lidem veselé písně si prospěvuje. Vítej nám, královno, a celý průvode.
Kobylička je elegantní, oplývá, každému rady dobré dává, krásou. Vlněníčko, vlnění. Hej! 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 Naše královno, Queen Mary Day, ať moře zaplaví pole u koloděj, ať u hřiště dej, ať na příště mořský břeh je hned u hřiště. Hop, dva, tři, čtyř, hep, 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 hep. Vlněníčko, vlnění. A vlněníčko, vlnění. Hej! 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 Vždyť ještě krásnější bude naše zem, když újezd nebude nad lesy, ale nad mořem. Až u stupic budou plži mlži, hlavonožci, mostí ježci, ostnokožci. Hop, dva, tři, čtyř, hep! Hej, hej! Hej! Cak, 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 cak! Cak, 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 cak. Vlněníčko, vlnění. A vlněníčko, vlnění. Hej! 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 Poslední sloka. Kolik jen peněz bychom ušetřili, kdybychom mohli říct, že u moře jsme už letos byli. A nemuset jako každý cvok trmácet se na hurgádu každý rok. Kolo, jde, kolo, jde, kolo, jde, kolo, jde, kolo, jde. A pojďte s náma vlnu. Ještě jednou. Dáme vlnu do kola, dáme vlnu do kola, pojďte, pojďte připravit všichni, všichni připravit, půjdeme tam. Tohle to byly koloně s jejich krásně čak, čak, čaknutým mluvčím. Koloděje připevní svůj pramen, zatímco jejich hlásná trouba přečte jejich poselství. Pramen, který všichni chtějí, pramení u nás v kolodějích. Lahodně zurčí, svůdně šumí, každý mu rázem porozumí. Rusalkám hladí plavé vlásky, vždyť je to pramen čisté lásky. Dere se krajem silou plnou, jednou se stane mořskou vlnou. Snad námořník v něm najde něhu, naději doplout k rodným břehům. Do koloděje! Děkujeme, koloděje! Muzikanti, jdeme, roztočíme to tak jako na dvorech. A protože královny jsou zde dvě, musíme samozřejmě představit obě dvě. Královna Kvítnice. Tak hrajem! Opatruje pramen smělý, jež hledá cesty, mosty staví a gymnastikou vás kosí. Ano. U nás je hodně nadupaná královna. Tak. A královna masopusu ze Sibřiny ochraňuje pramen srdce, pramen ducha, je stepilá a nemůže být opilá.
pod srdcem totiž nový život nosí, tak nech tě zdráva a budíš jí velká sláva. Sláva! Ano, pochopili jsme to tak, že královna je vlastně takové dvě v jednom. Ano, vidíte nádherného koníčka, který se jmenuje Michy, to všichni víme. Vidíme tady obří slepici nebo kohouta. Nevím, já to nepoznám, co myslíš? Je to kohout. Je to kohout. Máme krásnýho opici a krásnýho kohouta na čepici. A ten je živý? Není. A ten, co je pod ním, ten je živý. Ano, výborně. Muzika hraje k pochodu a k tanci. Je to krásné. Je tady i nějaký půvabný plameňák. Celý průvod hýří barvami. Děkujeme, to je krásné. Drží pramen. Zvenčí. Běhají nebo